Ahoj vážení diváci, takže jsme si tady a právě další let's play, jsem si přestal věnovat hudbě na chvíli. A má tady pro vás další let's play z hry Echo Prime, takže tohle, že shrneme se na pokračování ve hře, takže se týče teď toho zvuku teďkon, jak jsem si kupoval sluchátka, tak už mi tady fungují, já jsem jenom natáčel pár dní a věnoval jsem se jiným věcem, hudbě, rodině a tady jsem si zmačnul se Galaxie, jasně dobrý. Takže Galaxie tady, jasně, to ikon Galaxie Border Colonies, no tak to je hezký název Galaxie, no, pěkné. A tak tady jdeme na to, ne? More specimens. Co bych tady mohl třeba kupovat, když se vydat na misi, tak potřebuji přece nakoupit nějaké vybavení. Takže třeba je možné koupit za 500 kreditů něco. Co by tak mohlo být? Nějakou lepší zbraň? Teď to stojí kolik? Ale teď bych mohl koupit, jasně. To se myslím docela líbil, ale chtěl jsem tady nějakou jinou. Trošku jako zkusím koupit nějakou nejlepší. Jo, takže koupím tuhle. Takovou lepší mrdinu. Od tuhle zbraň a ona to, tady to by šlo vyzkoušet, co? Zastojí 500 kreditů a můj to range power, počkat, spread weapon, spread, jako že to nějak šíří, spread weapon, šířící zbraň, dobrý. Tady dražší, jo, tady ta beam weapon. Já bych to vyzkoušel tady tu spread weapon, jak by to mohlo fungovat, tak jestli by to tady, na to vyzkouším, tak to bude střílet. Takže jsem ho tím hnedka vybavil, dobrý, tak jdeme na to. Teď on z toho Galaxy a vypadá to, že tady bude něco nového, tak co se na to vrhnou, no ještě vybrat. To nechám. Se má jako hrdině nastaveného. Tady ho jsem tady povylepšoval úplně brutálně, protože tak jak je teďkon, nazvím teďkon s těmi staty, to není vidět jasně. Defense plus 30, to pořád nějaké stejné, jo, ale on to přidal EP jako experience point, takže to EP, to je tady opravdu experience point. A vypadá to, že už jsem zbíral jenom kousek. Není to ukázáno, kolik mu zbývá ještě do dalšího levelu. Kafelová čárka. Počkat. Hepčík. Trošku asi mrdalo v nose. Takže máme tady říkám tady start a jasně. Koho teď vybrat. Takže to bude koncutné řešit nějak. Kdyby se pohybovalo rychleji, to by bylo úplně skvělý. Tak já dám tady toho Johnny Avka. Co tady ty? Nějaký heal, meal power plus 15, a tak já mu ještě vylepším meal power, dobrý, tak nebudu tady koukat na nějaké jiné, dám, no moc tady vylepším mu tady ten meal power. Tak, a jdeme na to, ne? Jo, to je skvělé, takže přijde ta pistole, ne? A to stojí do stran, tak to je skvělé. Je, to se mi líbí, to je dobře udělané. Jo, já jsem spokojený se zbraní, no dobré. Přijdu k němu třeba na blízko, prostě takhle aspoň do rej těch nepřátel, do nich nastřílím tady úplně brutálně, to je lepší jak ten skill, co mě tam samozřejmě hrdina jako možnost, co byl jiná, jakoby na Poison Darts, jakoby ty Poison Darts, jak ty celkem vyhovovali.
jako skill, že jsem tam vždycky čísknul a oni prostě pochcípali, tak jako nepotřebuji potom dát, já jsem rád. Na začátku. No tak to jako to bylo dobrý, no. Myslel, že bude stylé ladněné tady k projevu nějakému, jakému se, ale za karnička. A no, to je v podstatě jedno. Já nevím, jak to vysí, mě teda osobně let's play s Zibopem, teda já jsem udělal prostě to protože bylo to album 23. No to je něco jako jakýsi výdek abstract hip-hop. Tak. A je to tady abstract hip-hops. Hip-hop. Rozřešil až potom. Album. Abstract hip-hop, jako hudební styl. No, znám abstract hip-hop. Ale jen říkám, že to bude něco podobného. I jako to, co skládám, že to, co skládám, bude něco podobného jako abstract hip-hop. Very retarded. Takže tady, aby řekl, že je to na místě tady, jako už dělá něco trošku jiného. Takže nakupovat asi nic nebudu. Počkat, teď co chtěl dát. The Silver's Attack, jasně. No. Tak, a koho ty kontejí tak vybrat? A taky by mohl být taky ten. No, Sergeant Dicker třeba, tak to nechám. Takže to nechám. Pečer, hele, tady. Tak bych vzal. Dandan Garant, oh yeah. Asi budu muset jít sáhnout po nějakých těch přátelích, takže tady bych ho vybrat. Jasně, a myslím, abych mohl dát hrdinovi tady toho defensí, no tak to udělám se, ale ještě kouknu. Jsem pamatuju za chvíli, jak tady předtím byla. To teda nevím. Kdyby nějaké prášky napomněli, tak se je kupuju. Ale to tak hrozně nebude, no. Já bych řekl, že třeba to není špatné. Slow Little's Health, but Active Abilities, Cooldown, Twice as Fast. Takže on, když ztrácí ty hrdiny na zdraví, tak mu dvojnásobně fungují ty skilly jednotlivé, tak to je super. No dobrý, takže tady vezmu na ty ten zelený. OK. Prank, first time, the mission will respawn you with... Oh, to ne, to je tady ten. To zase můžu řešit, to mě jako se mi nevyhovuje, aby se hrdině na... aby na začátku mi se z 50% zdraví. To znamená, že ta neskončí, ale že se objeví na začátku, tedy ještě ve hře, že jo, no, tak to tady jo, to je potom dobrý. A tak já vezmu tady Eddieho, zase dobrý. Zvám dvakrát tady Eddieho, tak teď on tu rejbane, to je prostě vynikající, dobrý. Hej, jdem na to, jdem zabět, teď to přátelé, to jsou hnusní, odporní, chmejní, navíc silní, ale tak skončil, to jsou páchaní to. No tak dobře, jdu na ně na blízko, to bude lepší. Zbraň nechám zbraní. Tak tam. Je lékárnička! Zabr lékárničku, tak. Jasně. Počkat, mám sbírat. Takže už teď budu sbírat a mám jich pozbírat 5. Dobře, 5, 1. A na dalšího, druhý. Třetí. A už jen, takže tohle. Jo, tak. A ty nějak nepřežije, jednoho posledního. No, a to se zabije navzájem, nebo jak tam znáte. Vychytání nepřátel. A jedno. Ne, on zabíjí, že to bych chytal. No. Udělám vždycky, že to zakončím tím kombem, takže udělám kombo. Raz, dva, a no tak, takhle. Raz, dva. A to ono sekne jednou a sebere ho. Dobrý, to zase už jenom posledního, ale to odnesl. Jo, střely. Střely, paní. Seknout, chytit prostě, to není nic těžkého, no.
Tak, seknu. Tak, no, už to pozbírání, hurá. Výborně. Skvělé. No, tak... možná něco koupit, není nic, možná něco koupit dalšího, nic, není možná koupit co dalšího. Není možná koupit cokoliv dalšího, no. Tak... No jo, tak už je tady jenom poslední nějaká lepka, tak tady vyrazíme. Můžeme se podívat, jak je tady s tou lepkou, tady má ta lepka. Znamená, kde je Severzaták, no, oni to chtějí vyřídit teďko oplánací úder, takže tady musím mít, co dělat, je, veterán rychlo, on je teďko veterán rychlo, hurá, shooting bá, dobrý, takže to nechám tady, teď to nechám jeho na hrdinu, teď tu chci expit Long Jane, no. Precision třeba, to je krtkost, to ne. No dobrý, nechám tady to na blízko, tak počkat, tak přeorientuji tady hrdinu na blízko, až bude na blízko, teď to ne. Tak, a teď konc. Je, to jsem chtěl, jo, nějakou zbraní. Smys, má. Můžu to koupit, to lepší není, no dobrý. Tak, a vybavení někdo další. Co bych koupil, tak to nakoupím to nejlepší, no, co jiného, tak. A to nic tak těžká, no, takže. Tak, musím říct, že potom všem, co jsem dohrál to, tolik kérek, že tady tam nic tak těžká nepřijde tedy, ale o, jde o jedno, no, že. Tak asi... Pak budu hrát další hry, že jo, ale... Děkujeme za to, že si chci věnovat také albu. No. Takže... Vážení diváci, jdeme na to tedy. Vrneme se zase dále. A... Tady jdu udělat jednoduše... Start. A vrneme se dál. Tak. Pocket banner. Tak takovou vybrat. Jo, range power, tady ta zrovna to dává range power, tak dobrý tu vyberu, tak. Jasně, range power lepší. A jdeme! Yeah! No, dobře to zabíjí, jak pojďme. Skrančíme přátelé, hodně prostě vytunění, jo, je, oni dělat se mi bají na to, já vím, že jo. To, že já nedělám, co jo, oni zábavné na let's play jsou super zábavné, jsou lepší. A jdeme pokračovat realicky, beru jako, že karnička není tak snad do kmání, no prostě, ale jinak jsem tedy opravdu zvědavý, kdy bude hra někdo dokončená, jsem na to hra nekoukal, ale kdyby tam bylo potřeba tam se koupat, ještě jak to koupit. A jak jsem řešil to album, tak ono to tady opravdu, to je abstract život, to není. Trošku to tak zní, no abstract hip-hop, nevím čeho vychází, jak by si šel definovat tedy, jak jsem se věnoval v tamto svém videu právě, definování vysloveně toho jako, co je to breakcore, tak jsem rád, že mi vyšlo tedy aspoň to, co jsem tam říkal, jsem tam chtěl říct, to neříkal zase moc dlouho. No, tak asi... No! Yeah! Jasně, tak to dá úplně do pony. To bylo skvělé.
Ano, asi budu potom vyrábět ještě nějaké, teda půjde potom ještě spoustu věcí, ale tady musím přijít to, co bych si tak na kanál dal, kdyby to bylo třeba něco albu, kdyby dal dokument, která pokračuje tady fakt to tvoření mojí hudby, jak vytvářím. To bylo tak možná může trošku vypadat jako dokument, no, ale asi... Asi uvidím, co to bude dál. Co to bude dál, ono se nějak vybrý, jakože bych se vysom nějak namáhal a dělal ještě něco nového, že bych dělal nějaký dokument, tak to ne. Ale takový třeba pěkný dokument na YouTube právě o Breakoru, ten je fakt jako... ...sledně provedený o Breakoru jako takovém. Takže je to dokument o tom, co je to Breakor, o tis Breakor, tedy... Breakor, tam ti jednotliví interpreti tady říkají, co je. A samozřejmě říkají tedy sami za sebe, co je Breakor podle nich, protože v podstatě oni jako sami definují, co je ten Breakor tedy. Že pokud je to, že to je Breakor, tak prostě interpret brán, že ten Breakor dělá, tak když ho dělá, tak sám. Určuje tedy výslednou povahu toho Breakoru tím, jak se mu líbí, jak dělá to a to, no. Takže v podstatě, když ten dělá Breakor, tak ho dělá podle sebe a tak v podstatě určuje výslednou povahu třeba toho tracku, že jo, že ho upraví podle sebe, no. Tak není to tak... Těžké, to tam rozumět, aspoň to základní pro mě tedy, když mluvím za sebe, tak ono to tedy vysloveně Breakoru ten dokument a nějaký to zážitosti, třeba ty party si vypadají. A už začneme jak umírat, musím hrvat, jsem se s tím něčemu trošku jinému tady na to. Tak. No, dobře, to musím. Takže, tak pojď, budu skákat, no, jasně, daj. Jumping. Ej, chtěl to brberka vypustit lasery z očí. No, to otravné, už to skádu dál, budu po ní skřelet. A, jako to doufám, že to bude lékárnička. To zrovna zasáhne, hrdině. Nechal jsem tady někde nějaký barel, ještě volný, že by tady třeba i nějaký volný barel byl. Na ten začátku. Možná bych to přehodil na tu zbraně, jako jsi tam předtím mě, jo. Prosekej, ty nechánata. Ještě nechám na karníčko, začíná mizet. Začíná mizet, tak jsem ho se bránil. Dobře, tak jdu používat tady vykrývání. Tak. Zabít jednoho, druhého, třetího, čtvrtého, ale už to bude na konci. Jo. Konec, hurá. Cipni. Tak. Rozbíl tam tu bednu, dobrý, že? Ještě jedno kolo. Dobrý. Ještě jedno kolo. Ono je kolo jako tady to jako takové, že jo, takže tady... Svět, jako jak je to tady s hrami, já jsem se her nahrál. Tak vím, jak je to s hraním her tady, sám za sebe. Vím, že třeba když... Tady... Jsem tady v tom kole, tady v té mise, jasně, že to je mise, no jasně, že to je mise. No. Jsem v této misi, tak ty procházíme těmi stagemi tady, ale to je nepsáno stage, ale když to je, kdyby v ucho jsou to ublížil, no. To tady je stage. No. Není žádná karnička, no. Já už chci žádný poslední tě pozabíjet. Ale aspoň přežij. No, teď mi to nedostal, teď to dostal tady hnusně, počkat. To už bude snadno. Vyberu někoho, tady tu. No, že bych tady měl někoho jiného, počkat.
Tak zkusím teď to, co budu dělat. Trenč attack, kde temporary convert to nebe enemy z toho silent, takže já tady vezmu tady pak skvělý skill, že dva nepřátelé převede na svou stranu. Tak to jo, tak tu na to, Já nevím, jak dlouho vydrží, ale ty konstantinský tady bude hodit. Samozřejmě i váš počítá s tím, že si budete brát od těch kamarádů tedy fakt jako prostě Petr, ty pomocníky, ne pomocníky, no jako ta echa teda, že si oni budete brát a že tím tedy dostatečně pozabil svý, no dobrý, no, že se od nich vezmete ta echa tedy a prostě budete hrát s tím tedy. Nepozabije, to je ten druhý. Pojď, on počka mu zabil. Ale to blbý, když se můžu zabít sám. Tady natáhnu do pomocníky hezké spíndáme, to je tady blbé, ale. No tak to už jedno, ten si použiju, no. Tak, no tady mám dva. Musím zabít nejdřív, budu útočit na mě. Ale jasně, ty na mě útočit. Tak, je pod tobě. Pová sobou, na zem. Tak, eto, tam je. Hej, běž. Víš? No tam nechci vrát, tam chci jít, jo. Tak tam musí být ještě někde nějaký schovaný příšerák někde. Protože to nejde ukončit, ale tak. Pak mám příšerku, no jo. Co je tady ještě jedna, jo? Je to další. No tady je. Tak, konec, nazdar. Taky si to teleportoval pryč. Tak. Kostikon vylepšená, moc motion shield, s tou enemy sunscreen, aha. A spekulár, co mi to ne, pro enemy sync close, effect shock and toxic damage. No a já mám tady koho vylepšovat, že bych je protočil, ty zna nechci. Motion shield. Tak já budu zpomalovat, No jo. Nadadá. 900, no to je skvělé, tak jsem chtěl meč, už nemám. Zase nějaký nový, už tady pěkný plánky ty meče. Nějak. On to chtěl přebu, co? Tak přebu, jo. Dobrý, přelbu nějakou. A to jsem chtěl, no, ono už je dostupné jako lepší ještě. Haha, ještě nějaká lepší přelba, takže. Oooo, pořád na defense, a to ještě 50 kreditů. A pak bude mít defense, úplně hustou, jako bude prostě skvělý, dobrý. Tady ta, jo počká, tady ta bílá, krásná bílá, tady ta může tady hrdě mi hodně pomoct, jasně, jako vezmu tuhle. A čem lepší tady ta, co dává tady ten. Jo, aha, se mu nezlepší se ten cooldown rate, no. Že to dává, je to něco, zvyšuje to cooldown rate, že se to rychle dobíjí to kouzlo, no dobrý, tak to ne, to nechci. Budu mít radši kritiko damage, tedy, že kritiko damage, to je skvělé, no. Oblíknutý, tak. No, tak on bude hrdě jak krásně chráněný, takže se podařilo tady vydržet, skvělé. Budu muset složit někde nějaký track, ale asi už vím, co bych potom dal skvěle, no, jestli to kombinovat zase, to by bylo tady docela dost možné, jít už tady, jasně, to jsou ukázaná, to je dvojka v kroužku, znamená, že tady je něco nového, tak se podívám, jo, tady ještě nějaká lepší přilba, takže tady tady, to zase tak dobrá podle mě ta není, jako to, když jde o to, jestli tedy dobré hrněna, že hrněna tedy vylepší tady tou předobou své zdraví tady o nějakých 10, tak abych, já nevím prostě kolik má to zdraví tedy jako fakt prostě dáno, jo, že no to zdraví je možná vidět tam v té liště, já jsem na to nějak nekoukal. No to přeba tady toho, má useknuté ucho a dobrý, tak. Tady to hotové, jo? Tak už jenom tady ten simulátor a jdeme tady do simulátoru. Do simulátoru.
A tak vezmu, dobrý. Mám tady jednu novinku, jo. Level 15. Level 15 je přístupná v tom ještě třetí schopnost, dobrý. Tak to zatím je. Takže vezmu, to nechám. No tady zase, tady toho, to by mě zajímalo, jestli někdo ode mě používá také ty schopnosti, tady Traveler Malan třeba, ten mám ho tady jako nového, tak jestli ho někdo používá, tak vidím tady jako někde, že používá nebo ne, jako. Takže vylepšovat nebudu, to ne, ale nechám to tady, jak to mám, start a takže přátelé, jako pokud to tady mám, bych přidal možná už nějakého nového přítele, jestli by tam měl třeba někdo zase nějaké lepší. Aha, Power versus Human Robotem Enemies. No. Power versus. Jasně. Tak vezmu, takže, no počkat, on má vlastně dobrý armor, tak ho tak vzít. Jo počkat, teda ne, počkat, musíte jen říkat, dát na zpátek. No. Tak, mám to na zpátek, taková akce, to bylo, ne, tady, bylo tady taková akce, no. Takže ten simulator, no, a tady já to echo, tady to jdu vyzkoušet, je to echo dobrý. A přehodit ho místo, místo tý Long Jane. Tak. A místo Long Jane. Tak. Dobrý. A teď to vidíme tady, jak to vypadá. Takže říkám na friend a něco na damage, tedy nějaký pasivní na damage, takže dám třeba tu Long Jane, že by to byla Long Jane, jestli někdo má. Tak to lepší. Počka, plazmaturec, hele, to by mohlo být dobrý. To nemusel být špatný. Deal heavy fire damage to everything on the screen, ale steals life from nerve enemies. Ne, který to byl? Já který jsem nekoukal, že jsi mi tak líbil tady. Jasně, dvě věže vytvořit. Kdyby se k němu vždycky vracet, tak to bude možná o dost lepší. Pokud tu mám ještě tam ten jeden skill, tak to bude dobré dost. Tak. A teď mě už prakticky vůbec neubírají díkon zase nějakou dobu. Počáteční příšery, snad nejsme tady zase nějak tak vystavně nebezpečné. Karníčka, no, tak co to vyzkoušet ten skill. Tak to zase tak extrémně nebylo, no, tam no, možná kdyby bylo těch nepřátel okolo něj víc, tak by to mělo nějaký efekt, ale běže. Běže. No, dobré. A co to běže, budu dělat něco? No, ty jsi nedělej, no. Ty běže, oni střílíte, no. To nějaký sumě bomba, jaký to bych si přál tady. To už je lepší tady to kouzlo, jak to umřel. Jak on vlastně dělá to, že no. Vlny, pět vln, no, těžká arena, dobrý. Že to je, jo, co jsem to chtěl. Jo, jak se tam rozdvojí, takže to je dobrý skill, jak se nabere tedy 20 nepřátel k sobě, tak to je možná lepší, to lepší určitě, ale než ty věže tedy, to zase tak dobré nebyly tady, no, dobrý, teda, co, takhle jít třeba, no to 100%, jasně, 100%, takže to je, to je jedna galaxie úplně někam zmizá. A co tady s tím? The first contest. Jo, Vitiov. Jo, tak to dám, že zaplatím těch 100 kreditů, já nemám, aha. Já nemám 100 kreditů, bych na tom nějak vydělával. No.
To je jedno, tak jdeme tady ještě ten další. Galaxy, zase zabije ten pražský nepřátel, výborně. No. Tak. Takže teďko... Zase a už zbývá jenom... Dobrý byl, to trvá na Mante k ničemu, teď jsem... Eddie je super, no, ale... Celkem ten atletismus, že s hrdinou lépe manévroval, tak to vyzkoušel, to je start a had. Teď to tady to jsem ještě neviděl, Swordmaster Flynn, jo jasně, Swordmaster Flynn, to je nějaký Whirlwind, no. Jo, tady Eddie, defenci nám tady na maximum, lepším, ještě víc defence, jasně, to je tím mechem, dobrý. Tak to je výborné, to je výborné. Tak. A ničím, hrdina ničím, yeah, ničím. Všechno třeba ten kvíč, kam zdrá, kam si chtěl zdrát, ty. Přišel a chtěl utéct. A co? A karnička, yeah, výborně. Tak to je úplná hra, to je úplná hra. Tak. Co tam jenom? Chytni. Chytně přijíš, já nahoru se. Je to, jasně, skvělý. Myslím, že se teda daří. Myslím, že se teda daří, že ten díl, teda tady stojí za to, úplně skvělý. Tak. Prostě. Bedinku, no a jde. Tak, dáme skvěle. Tam jednu příšeru, druhou příšeru, třetí příšeru, no a zabijím jak to jde, prostě. Vzadu příšery, vy máte, já jsem ještě mám příšery, musím. Yeah. Jak, jestli jste tady už slyšeli můj album, tedy ne album jako takové, ale fakt tu ukázku tedy, albámeho. Ah. Můžu povídat, to náširně, dobrý, už to pojde, díl. Tak, zlepím ten zbytek. Hnusně přátelé, po nich, jste hnusně přátelé, už je po vás. Tak samozřejmě napište, klidně se rte v čase, můžete se podívat na moje, na má stará videa. Já budu jenom rád, že mi u mých videí dáte lajky. To je skvělé. Tak. No. Dobrý. Tady ty červené sudy tedy budu brát už na dálku radši, protože jak vždycky vybuchují, tak se tady naprosto příšerné. Já to nesnáším. Tak. Dobře. Prostě nejde nějak. Už rozsekal nějaký kouzlo za mnou, tady žádné nemám, no. Tak, ničíme. No, co pak se stalo zase, nějaký řečka ze sudu. Co jenom trší hraje. Tak. Kanál nechám na potom, to nechám tady opravdu potom tak asi na ta videa. Na povídání, nebo jak jsem tam pojmenoval, blábory keci, tak to nechám na to tedy spíše. Tak. Zabiju. No hura. Jasně, zdraví, jedeme. Co tu bych s nimi dělal přestřelky, že teda rozstřekám tady toho, tak on, jak bude střílet, tak se schovám. Budu cyklem po nich. Ne, musím na blízko, ty. To už byl kousek jenom, už mám sundra, příšeru. Tak. A co se přestřelky? Jo, takhle, oni mají tady ty meče, takže hrdinu zase tak moc neotraví, a tady ten má právě pušku. No. A když to držím, tak on střílí, to je dobré. Co budete sekat? Ne. Tak, zabijeme. No, švejk. Když mám asi brzo, no, že mají meče, tak oni se jako fakt na dálku zase tak nebezpeční nejsou. Protože oni střílí tedy opravdu tak, že
tím nejsou zase tak vysomně nebezpečný, protože ono trvá dlouho, než to zase nabít. To jako není, že by střelili prostě jeden náboj za druhým. No, tak ti s mečem si tak nebezpečný nejsou, hezky do to není odrazil. Nadrén. Tak, už chápu, jak s tím zacházuje, tam možná tady... to bude blbé. Už to nějak nevykryl. Střelit po ní. Ti s mečem tedy nějak nemají šanci, tak to výborné. Výborné. Ale to... Ale... Mě to ne. Překraje, co to dělá. Udělá nějaké zelené pole. Já mám to už zrozuměno. Výborně, paní. To bylo jen. Jale kotov zpomaly. Hezký, no. Tak. Vlepší trošku něco málo. Teda. No. Vylepšovat nic asi nebudu. Asi nebudu nic vylepšovat. Tak pro tady přebu. Jak je vylepšená, tak stojí hodně, jo. Stojí hodně. No. Asi pro toho obchodníka nemá význam kupovat nějaké věci použité a to je, že když to prodám, takže ji prodám za nějaké 200 něco, no. Co bych tady mohl ještě prodávat třeba? Má tady do zbraně u začátku to prodat. Teď to mám koupenou, tady vidím, že teď ten penízek znamená, že to mám tady koupené samozřejmě. A... kdybych ji prodal za nějakých 30 kreditů, tak třeba ji vylepšit takhle, jo počkat, tak to prodám close. Takhle nebudu řešit, ono jde o to, že fakt možná ji proměnit na echa tedy, jsem situoval tam v tom jednom předchozím díle, že když ty věci vylepšujete, takže pak za ně máte přístup na echa, když sáhnete určitého stupně té zbraně, tak si můžete ta echa nakoupit, takže ta echa nezískáváte jenom za mise tedy. No a tady jsem měl v plánu, že jak je tady to splněné, tak si koupím tady, jasně, tady opravdu nějaký ten přístup, to je first contest, tak to ještě vyzkouším, co to bude. A to bude tedy to, že budu proti někomu bojovat, ne? No co, prostě. Prostě, kozmo, no to nechám, tak. A... hele, to je Firebind, no jo. Slowly heal over time a power plus 10, dobře, takže dám Listeriona a power plus 10. Třeba tady bude ještě lepší Listerion, tak jsem si tam přidal druhého přítele, a tady byl který? Tak nějak nevím, no ten tady, je to ten nový, Listerion, jaký je tady třeba? Jak poznám Listeriona toho lepšího? To je tohle, ne? Listerion, ne? To není Listerion. Listerion. Jestli tady je lepší Listerion? Tenhle? Ne, taky není Listerion. Tady to ne. Já to beru nějak tak podle toho, jak vypadají, že když... Listerion... Když ten Listerion... tady bude, takže by ho vzal, ale který tedy, to nevím, tady to nestrý, nevím. Který nestrý, jo. Jo, počkám, tady vlastně, jo, takhle, že on toho Listeriona nevylepšoval, že ten má toho Listeriona tady na tady té úrovni, že žádného Listeriona lepšího tady nemá. Chtěl jsem říct, že budu brát podle toho, že by Listerion byl tady takovýhle nějaký vylepšený, takže bych ho podle toho našel, ale tak to se teprve dozvím, bude part Listerion vylepšený, to bych chtěl vědět, no ale koho tady od něj tak vzít? Movement speed plus 15, no konečně, pohyblivost tam, no a pohyblivost tak. A pohyblivost, tak bude vypadat tady asi dobře.
No. A co tady tedy ty konde získávat? Kills, kills 7, 7 zabití, 7 zabitých nepřátel. 7 zabitých nepřátel. No. 13 už, ne? 13. Oh yeah. 13. Dobře, dobře. Zabije to třeba, ehe. Super. Musí jíst, hej, utíkej. Asi se nevím tedy, kolik jsem chtěl měl zabít. Budu zabít tak dlouho, dokud to půjde. No. Asi jim, dej to. Tak. Zabijí nějak máme. Mrtvý? No, hra. Další zdraví. Budou mi chtěli vyhovět, jak je to s tím, že... Co to chtěl? Já jsem něco chtěl, když jsem to vypadl. No, ale kdo to jsou dnes hrdině, no. Chamber complete. Kill count 37, dostal jsem jeden kredit, jo. Jsem dostal jeden kredit, nebo co? Co to znamená, to je nějaký stupeň vítězů. Jo, aha, tak to jsem nechtěl, to ne. Jsme na zpátky. Já mám continue, jo. No. Asi bych řekl, že se tady už ukončím, vážení diváci, takže já se tady s vámi rozloučím, tady. Takže to si tady nekupoval. No, já se tady s vámi rozloučím, vážení diváci. Uvidíme se zase v dalším díle. Kampaň complete. Aha, kampaň complete. Uvidíme se zase v dalším díle, tady byl. Třeba ještě něco tady takhle udělat. No, tady se uvidíme v dalším díle. Tady se otevřelo zase něco nového, že ano? Tak ne, neotevřelo. Co tady bylo? Level 10, no, tak to tady už bylo. First contest. Takže já tady s vámi, vážně vánci, tady loučím. Uvidíme se zase v dalším díle. A samozřejmě, že tedy koukejte na videa, pokud se vám toto video líbilo, tak ho hodnoťte, dejte když tak like mého videa u tohoto, na které jste právě koukali, to jste měli dávat už předtím, to jste mohli už dávat předtím dávno, tak vám to připomínám, udělejte to, jestli chcete, jestli se mé video líbí, má tvorba toto video, jsem natáčil let's play. No, tak hodnete, že vážení diváci, tedy rozhodně si mě dejte odběr, pokud máte založený kanál, tak si dejte u mě odběr, já vám ho dám také vám dám odběr, jo, takže když tak to udějte, a to udělám také, a jestli se chcete na něco zeptat ohledně her, tak pokud se to týkáte věci, na kterou se ptáte, tak to napište k tomu, s čím to souvisí. Takže já, Roger, se s vámi tedy loučím, až diváci, tak se mějte, ahoj.